Druhý ročník pochodu pro útulky ve Štětí se nakonec mohl v sobotu 23. května zdárně uskutečnit. Dobročinná akce na podporu útulků Psí domov v Řepnici u Litoměřic a Bona v Kozlech u České Lípy zahrnovala příjemnou procházku jarní přírodou pro psy a jejich páničky i přátele čtyřnohých kamarádů a zvířat obecně. Akci pořádala základní kynologická organizace Štětí a letošní účast na pochodu zřejmě trochu ovlivnilo počasí, protože sobota byla na poslední dobu až nezvykle deštivá. Letos nám bohužel to počasí trošku skřížilo plány, naštěstí to vypadá, že přes to poledne, že se to počasí trošku vybralo a ty lidi přece jenom přijeli. Přijelo jich méně i přece jenom trošku nám tam zasáhla do toho ta slavná korona, kdy počet účastníků je nižší, protože i propagace celkově té akce byla nižší. Do poslední chvíle se nevědělo, jestli akce vůbec bude moc proběhnout nebo ne. Takže i to se na tom odrazilo, nicméně peníze budou vybrány, bude jich relativně dost a zatímco jsem postřela taky veliká vstřícnost těch účastníků toho pochodu pro útulky, že neplatí tu minimální částku, kterou jsme si stanovili jako startovné, vybrané pro útulky, ale nechávajte ji, myslím si, že docela podstatně více. Takže možná nižší účast, ale doufám, že ten výsledek bude hodně milý pro ty útulky. Jsou tři trasy v podstatě. Krátká 4-kilometrová, která se nechá absolvovat i s kočárkem, s malým dětskem, se starším pejskem. A potom je další 9-kilometrová. I ta se dá s malými dětmi zvládnout. A pak máme ještě jednu kategorii, a to je takzvaný fanklub, kde nám můžou lidé poslat startovné bez účasti na pochodu. Že chtějí zaplatit startovné, ale z nějakých různých důvodů se nemůžou zúčastnit. Pochodu pro útulky se nakonec zúčastnilo 30 lidí a vynesl úctyhodných 10 000 korun a z výtěžku se tak může radovat i psí útulek z Kozlů, jehož svěřenci jednu z tras rovněž absolvovali. My jsme přišli podpořit, aby zároveň viděli spoustu jiných ostatních, jaký máme v nabídce momentálně pejsky. Dneska jsme vzali 4 pejsky a společně s dobrovolníkama jedeme, aby si taky užili tu cestu. Účastníci pochodu obdrželi na památku pamětní listy, drobné dárky od sponzorů a na kynologickém cvičišti bylo k dispozici také občerstvení. Kdo přišel, rozhodně nalitoval a strávil pěkný víkendový den orámovaný dobrým skutkem. Já mám 2 německé ovčáky, maminu s dcerou, takže Britu s Andělkou a vydali jsme se podpořit právě kočičí a psí útulek. Takže no a taky udělat něco pro zdraví a socializaci pejsků. My jsme ze samoty, takže aby se pejskové trošičku zkamarádili s ostatníma psema. No a šlo se nám výborně, vyšlo počasí, takže ani horko, ani déšť. A šli jsme teda tu trasu 9 kilometrů. Akce základní kynologické organizace Štětí můžete sledovat na www.zkoštětí.cz.